Jelikož jste mě o to požádali, tak jsem se rozhodl, že nakonec natočím video o tom, jak si zlepšit aim. Tady to video je teda v rychlosti můj názor na to, co já si o tom myslím, co mě pomohlo, co mě pomáhá a jak to ve skutečnosti funguje tady v tom světě aimu, ok? Samotný název gaming už uprostřed svého slova nese výraz aim. Tak to je. Tak to je, je to možná náhoda, možná je to schválně, já nevím, ale prostě to tam je. Jo? Chápeš? OK. Dáme si tři dvoubody. Dáme si postřeh, reflex, to je první, druhý je pozice, movement a třetí je čas a zkušenosti. První a třetí dvoubod aplikuješ na všechno. A ze všeho ti to může být přínosem, tudíž když hraješ, pust mi, když hraješ nějakou jinou hru, ale třeba na mobilu, kde potřebuješ reflex a zkušenosti, zároveň ti to zlepšuje prostě reflexy v jiných titulech. Jo? I když ne třeba tak jako tolik, kdyby hrál ten titul už, který chceš hrát, ale reflexy si furt buduješ a reflexy si furt jakoby nějak stavíš. Stejně tak jako ty zkušenosti tady s tím světem, online herním světem. Ty zkušenosti se prostě furt budujou, ale ten mezibod, to pozice a movement, ten mezibod, tak ten má každá hra jiný. Každá hra má jiný mapy, každá hra má jiný styl movementu a jiný pozice. Jo, každá hra ti hlavně dovolí něco jiného. Střílet za běhu, nestřílet za běhu, CSko prostě musí stát, když střílíš, tak to prostě je. Není na tom nějak nic těžkýho. Jediný princip, co všeho toho je, že lidi nemají znalost těch map. Mají třeba reflex, můžou mít reflex, můžou mít aplikovaný čas a zkušenosti do jiných her, a jakmile přijdou do CSka, jsou ztracený, protože neznají mapy. Nedržej cross na hlavě. Musíš umět držet cross na hlavě, když se hejbeš. Prostě. Neumíš strafovat, tudíž jakože se hejbe, zastaví, vystřelí a zase se hejbe, aby nebyl pro enemy snadnej cíl. Musí se furt jakoby být v pohybu a zároveň být klidnej. Jo? Je to taková, ta hra je, je to princip téhle hry a jakmile pochopíš, o čem to je, to easy. A cíl je to stejně jenom o tom, že vyčekáváš na enemy, kde bude. Koukneš skrz roh a počítáš s tím, že už tam ta enemy bude. Když tam nebude, jdeš dál. Ale děláš, jako kdyby tam byla. Já vyjdu ten roh, mám ten cross účastně na tu hlavu, kde bude, když stojí a tu hlavu dostane, když tam bude stát. Je to easy, ale je to tak. Spousta hráčů to nedělá, spousta hráčů otevírá strany přesně takhle, že koukají jinam. Koukají do stěny, koukají do země. Nejsou připravený, nemají stabilní cross, nevědí, odkud nemůže zautočit enemy, nemají přehled o tom, kdo jak se kde hejbe na mapě. Aim není v podstatě jenom o tom střelit to nepřítele, ale aim je i z jednoho krytu, když si kryješ jednu stranu, tak rychle se soustředit, když tě enemy prostě rushuje ze strany druhý a rychle tam přehodit ten aim. To je prostě nějaký svým způsobem ten flex, to je prostě ten flick, chápeš? Ta jistota tý myši, to, že máš tu senzitivitu nastavenou tak, jak ti vyhovuje a hraješ s ní, ne že si budeš každý den měnit. Jasně, když začínáš tady v tom světě, tak si několikrát senzku změníš. Ale dojdi do toho bodu, že si ustálíš, jo, tak mi to vyhovuje. Cítím se přesně, cítím se jako kdyby mi prostě ta myš byla srostlá s rukou, když to také řeknu, prostě na sílu, jo. Podložka musí být čistá, pokud možno musíš mít prostor na tom stole. Musíš se cítit, jakože v tom světě prostě opravdu seš. A že to prostě dokážeš kontrolovat tou myší tak, jak ty chceš. A ne, že drkneš do myši a ona se zaklepe, cross se ti rozjede. A aby si pořádně namířil na roh, musíš si prostě dát 10 vteřin záležet na tom, jo? Vůbec. Ty prostě potřebuješ mít stabilní tu myš, stabilní cross. A hlavně jediný, co potřebuješ, je ten druhej, ten mezibod, ten dvoubod, to, ty pozice a ten movement. Musí se naučit hejbat a střílet. Není to jen o myši, a je to o tom, jak spojíš movement a aim. O tom to hlavně je. Reflexy a prostě postřeh a celkově takhle věci kolem tady toho bodu může získat i vlastně z jiných her. Může hrát na mobilu něco na reflex, prostě pak to uplatníš v CS, když tam něco vyskočí, tak už to prostě okamžitě zpracuješ a jsi schopný jednat. Zapojíš do toho ten movement, který ale teda musíš umět v tom CSku, spojíš to s myší a je to tam. Čas, zkušenosti s online světem OK, ale budeš potřebovat i čas i zkušenosti ohledně map, které jsou na CSku. Ohledně toho headshot levelu, kde může být ten tvůj oponent, jo. Když může tam být někde vyboostovaný, může klečet, může stát, ty musíš chodit prostě mít ten cross připravený na tu hlavu a když tě překvapí,
Když tě překvapí ten nepřítel, že tam bude třeba vyboostovaný někde nebo že bude skrčený, tak ty musí být připravený okamžitě z toho, jakmile uvidíš tu změnu toho headshot levelu, to stáhnout nebo hodit nahoru ten cross a šoupnout mu tam tu hlavu. Je to všechno jenom o těch hlavách. Jsou mapy, do popisku hodím mapy na workshopu, na kterých já sám trénuju a který mě pomáhají vlastně zlepšovat aim a kde já se takhle nějak jakoby probouzím do hry, než začnu hrát to CS-ko zas ten daný den. A to je tak asi všechno, co bych tomu chtěl říct, nechci to tady nějak natahovat, tady to video je hlavně tady z toho důvodu, pokud seš zkušený hráč, tak tady to video ti neřekne nic. Zbytečně se na to koukat. Pokud jsi začátečník, pokud jsi prostě hraješ ten matchmaking, jsi nízko nebo někde uprostřed, tak potřebuješ nějak pomoc, neboj se zeptat do komentářů a tady to video je tady právě z toho důvodu, abych sem ti mohl odpovědět do těch komentů a poradit případně. Nebo říct, co pomohlo mě, co by možná mohlo pomoct tobě. O tom to je, aby se ptal, ne aby zčučel a říkal si, ježiš, to mi vůbec nepomohlo. Jestli to nepomohlo, zeptej se. OK? Jestli ti něco štve, zeptej se. Já se ti na to budu snažit odpovědět.